Každý rok musíme dělat rozhodnutí, kde si myslíme, že se našim penězům bude dařit nejlépe, kde pro nás budou pracovat nejtvrději. Akcové trhy jsou dneska v podstatě na svých maximech. To znamená, že kdybyste někdy v historii investovali třeba do indexu SP 500, tak dneska jste minimálně na svém. I kdybyste byli úplně ti největší nešťastníci a zainvestovali někde na naprostém vrcholu. Což doufám. Nejste. I proto dneska musíme vybírat naše investice velmi ostražitě, protože myslím si, že málo kdo z nás rád přeplácí za věci. V mém portfoliu svoje vydělané peníze se snažím dávat do těch nejlepších firm na světě. A poslední roky se vlastně snažím o větší a větší koncentraci do méně a méně akciových titulů, abych těch akcí v portfoliu neměl příliš. V tomhle videu se tak podíváme na top 5 nejlepších akcí, kterým nejvíce věřím do roku 2024. A všechny akce budou z mého portfolia, tedy budu mluvit o mých investicích. Protože spousta lidí o investicích pouze mluví a vy buď neznáte jejich obličej, jsou to anonymové, anebo ještě lépe vůbec neinvestují. A já nechci být jeden z nich. Nejenže tyhle firmy, o kterých se já budu dneska bavit, jsou téměř monopoly v tom, co dělají, ale mají v sobě dle mě alespoň do budoucích let a pro rok 2024 poměrně slušný růst před sebou. Ahoj, moje jméno je Ondra a vy vítejte u dalšího investičního videa. A začněme hned u mého realitního portfolia a u Víčího. Víčí je REIT, tedy je to obrovský nemovitostní holding, který se obchoduje na burze. Víči se navíc soustředí pouze na jeden typ nemovitosti a to jsou převážně gambling nemovitosti. Je to největší vlastník kasín v Americe, vlastní převážnou část Las Vegas tedy pokud někdy pojedete si za do kasína v Las Vegas, tak pravděpodobně budete hrát v budově, kterou vlastní právě tenhle REIT. Na mých portfolích jsem na výčím lehce v plusu. Celý rájetní sektor, jak v Americe, tak i v České republice, hlavně trpěl minulý rok kvůli vysokým sazbám. Ale chce trpít samozřejmě i letos, dokud se nebudou sazby snižovat. A samozřejmě to odnesla i cena akcie REITů a taky víčho. Vidíte, že minulý rok si cena akcie Víčo téměř v podstatě nic nepřinesla ale i tak jste pobírali poměrně slušnou dividendu, která je něco nad 5% ročně. Jak jsem říkal, realitní sektor kvůli vysokým úrokovým sazbám trpěl. Nicméně, až se budou úrokové sazby tenhle rok, pravděpodobně v příští polovině tohoto roku snižovat, tak samozřejmě se to projeví i na cenách akcí nemovitostní holdingu, protože jednoduše už nebudou ty dluhopisy nebo spořící účty tak atraktivní a začnou se peníze přelévat do akcí a samozřejmě i do dividendovek, protože jednoduše tady jste měli na spořáku 5 tak najednou budete mít 2%, a radši tyhle peníze převedete do nějaké dividendovky, co vyplácí 5-6%. V nejhorším případě však úrokové sazby zůstanou stejné a i v tomhle případě nevidím nějakou velkou výraznou korekci pro výči na jeho ceně. Takže spíše očekávám, že tak jak porostou zisky tohle nemovitostní holdingu, poroste i cena akce minimálně o tyhle zisky, i kdyby úrokové sazby tak nepadaly. Obecně pro tenhle REIT a celkově realitní sektor v Americe a sektor REITů spíše vidím mnohem lepší rok 2024, než jsme viděli rok minulý. A tohle je taky samozřejmě důvod, proč jsem do REITů celý minulý rok, když klesali, investoval. Protože obecně nejenže jsem si v uvozovkách zamkl vysokou dividendu, ale taky vidím nějaký budoucí růst v budoucím letech, tedy v tomhle roce a v letech budoucích. Vegas, kde je taky působí. Sobí se přetransformovalo vlastně z toho města gangblingu, taky do města nějakých, řekněme, sportovních událostí, eventů a podobně. Zde například vidíte největšího technologického influencera světového, takový náš Petr Mára. Já vás zdravím, Petr Mára, nový video. Akorát světový, o tom, jak mluví, jak vlastně se mu Formule 1 ve Vegas líbí a jak celkově celé město jenom Spěte. Nemovitosti ve Vega se tak stávají rok co rok taky hodnotnější, no a tak samozřejmě taky rostou na ceně aktiva výčí. Když opráším nějakou svoji křišťálovou kouli, tak do budoucna vidím i poměrně velkou budoucnost jak ve Microsoftu, tak v Googleu a těch důvodů je víc, ale hlavní důvody jsou AI, umělá inteligence a samozřejmě cloud. Oba jsou opravdu dominantní hráči na poli těchto služeb. A i když většina z nás samozřejmě používá cloud pro ukládání fotek z dovolených, na které se už nikdy nepodíváte, ano, jsem toho taky vinen, tak největší zákazníci cloudu jsou samozřejmě firmy, kde zde mají uložené svoje informace a data. Třeba takový Netflix funguje na cloudu Amazonu a je to obrovská konkurenční výhoda, protože ty peníze na to, abyste takové uložiště dat samozřejmě nějakým způsobem vybudovali, jsou obrovské. Tedy uvnitř firmy, to, že to firma každá vybuduje, je velmi podobné, protože samozřejmě máte zde nějaký churn z toho, že musíte ty data převádět z cloudu do svého řešení a vůbec to v řešení nějakým způsobem zpravovat a podobně stojí obrovské množství peněz. Takže firmy, které mají cloud a uložitě budou jenom v budoucnu profitovat. Ten trh je rozdělený velmi jasně, alespoň zatím. Amazon 32%, pak je Google a Microsoft, tři největší hráči. Proč jsem ale v tomhle nějakém svém výčtu top firem do roku 2024 nezmínil Amazon, aspoň dle mě je i kvůli tomu, že sice má silný cloud, nicméně retailový biznis který není nějakým způsobem napojen na umělou inteligenci, tak jako to má Google nebo to má Microsoft. Myslím si, že tyhle dvě firmy, a Google, tak Microsoft, budou na umělé inteligenci profitovat daleko více než Amazon. A myslím si, že 2024 je rok umělé inteligence. A já často říkám, že nemyslím si, že je úplně dobrá strategie vybírat akcie, takže se snažíte najít nějaký malinký startup, u kterého si myslíte, že ze 100 násobíte hodnotu investice. $22 000 000 a 3 000 000. Tady před sebou máte Google, máte Microsoft a za mě, kdybych si měl tipnout, tak myslím si, že obě firmy v příštích pěti až 10 letech, tak jak jsou dneska situované, tak jakou máte konkurenční výhodu, jaké mají marže a podobně, tak obě dvě firmy překonají index S&P 500 a nemusíte k tomu hledat nějakou malinkou firmu, které nikdo nikdy neslyšel. Otázka je, jestli nakoupit dneska za dnešní cenu nebo ne. Když si udělám jednoduchý DCF model, zadám si zde ticker, potom doplním free cash flow, růst, dluh, počet akcí a vyjde mi, že když si dám nějaký polštář, aspoň 20% na nějakou moji chybu, tak vnitřní cena Google je okolo 170 dolarů na kus akcie. To znamená, že se Google za dnešní ceny pořád alespoň relativně vyplatí, tady je nějaký ten upside, že to může jít nahoru v budoucnu tenhle rok. Pojďme na Microsoft. Zde vyplním stejné údaje a zjistíme, že vnitřní cena Microsoftu je okolo 200 dolarů, což je o 40% méně než je nynější cena. Microsoft je tak dneska obchodovaný za poměrně velké prémium. To tak ale u velmi kvalitních společností prostě bývá. Málo kdy máte tyhle firmy, blue chipy, kvalitní firmy, za nějakou svoji vnitřní hodnotu. Vždycky platíte něco navíc. Nebylo tomu ale tak dávno, kdy se obě dvě firmy nakupovaly a obchodovaly za mnohem nižší hodnotu, než jsou dneska. Kdo tehdy měl výpočet a nakoupil, tak samozřejmě dneska vydělává. Mimochodem, tuhle tabulku, kterou jsem vám teďka ukázal, kterou používám pro výpočet vnitřních hodnot a nějakých rozumných cen, abych nepřeplatil za akcie, abych věděl, kolik bude třeba jít nějaký budoucí růst a podobně, celou včetně návodu ji najdete na mém Patreonu, je tam asi 20 25 minutový návod, abyste viděli, jak ji používat velmi dobře pro vaše výpočty. Takže doufám, že ji všichni, kdo jste tam používáte. Jako takový můj čtvrtý kůň z mého portfolia do roku 2024 a i dalších let je Palantir, jehož akce zažila minulý rok krásný růst nad 150 Palantir se zabývá vlastně nějakou kybernetickou bezpečností a analýzou dat. Pomáhá nějakým dalším soukromým společnostem růst, jak analyzovat data, jak je využívat a podobně. Myslím si obecně, že kybernetická bezpečnost a jak nějaká analýza dat bude v budoucnu spíše více potřeba než méně. Proto i Palantir více než dva roky už držím vlastně v portfoliu. 2023 byl obecně velmi dobrý rok fundamentálně pro tuhle firmu. Stala se riskovou, začala méně v úvozovkách ředit akcionáře, to znamená, začala méně vydávat nových akcí a odměňovat management vlastně těmito akcemi, protože, jak jsme se bavili, dobré pro investory je, když jsou buybacky, to znamená, třeba Apple odkupuje svoje akcie z burzy, to znamená, zvyšuje její hodnotu, ale některé firmy, protože musí platit management a nemají nebo nechcou platit z vlastní hotovosti, tak vydávají nové akcie. A jedna z těch firm je Palantir. Je to poměrně známá věc ve startupovém světě. Na grafech tady vidíte, že tržby krásně kvartál co kvartál rostou, nicméně problémem je snižující se procento růstu těchto tržeb. Nicméně marže se zvyšují, což je pro mě obecně zajímavější a to vidíte i na grafech. Palantir má taky skvělou rozvahu, kdy v hotovosti má 3,3 miliardy a celkovým dluhem 0,2 miliardy. To znamená, když to odečteme, tak nějaká. Aktivní celková hotovost k dispozici je 3,1 miliardy dolarů, což je velmi silná rozvaha. Nicméně je Palantir dneska dobrá investice. Když jsem si udělal DCF model, tak zjistíte, že Palantir za dnešní cenu už není úplně levný a kdybych já dokupoval, tak bych dokupoval až pod cenu něco kolem 13 dolarů, myslím si, že vnitřní cena je něco kolem 15 dolarů, i když v budoucnu se mi samozřejmě tahle firma pořád líbí, tak dneska je na mě drahá, nakupoval bych mnohem už níže, i vzhledem k tomu, jak je to volatilní a v vůzovkách risková. Společnost. A obecně si myslím, že nic neroste prostě do nebe. A když jste minulý rok měli růst 150%, tak je dost pravděpodobné, že nějakou aspoň menší korekci na téhle akci uvidíte. Jo? Takže nekupoval bych za dnešní ceny a počkal bych třeba na tu korekci a podobně. Pátá akcie vás asi překvapí a já jsem o ní dlouho nemluvil a to je akcie firmy Disney. Disney je extrémně zbytá akcie. Vidíte, že v poslední dva roky v podstatě jde dolů anebo do strany. A neberte mě zle, Disney si tuhle cenu určitě zaslouží. Má problémy s managementem, vysoký dluh, nástup Wouk Kultury, kterou hodně kritizují právě rodiče, těch nejmenších. A pokud vás kritizují rodiče, kteří mají samozřejmě ovladač od televize nebo hesla k počítačům a samozřejmě drží rozpočtinu, tak samozřejmě jako ty děti pak nemají jako moc peněz, aby platili za vaše služby. že? Jo? Každopádně Bob Iger se vrátil do čela společnosti jako CEO a udělal spoustu škrtů a Disney vlastně šetří. I proto ten poslední kvartál byl velmi slušný a Disney se pomaličku zase dere nahoru. Streaming lehce roste, vidíte i graf, kdy poslední roky to krásně rostlo, pak to začalo stagnovat a šlo dolů. A právě poslední kvartál jde streaming zase, počet odběratelů nahoru. Stejně tak to mě i Netflix pár kvartálů zpátky. Je hrozně zajímavé, že když jste na trzích roky, tak jako já, tak vidíte, jak ty nálady těch investorů se strašně rychle mění. Jo, chvilku se nadává na metu, tady jde dolů, pak se zase nějakým způsobem zmátoří, tak investoři zase metu oslavují, pak se nadává na Netflix, počty odběratelů klesají, Netflix to. Zase se otočí a jde to nahoru. Teď se nadává na Disney a uvidíme, jak to dopadne. Důležité je samozřejmě se dívat na fundamenty a ty nejsou dobré, ale zlepšují se. Dokonce obnovili vlastně i teďka vyplácení dividendy. Nicméně velký problém je se ziskovostí, která teďka hodně klesala a není nic moc. Tržby krásně rostou, ale díky právě vysokým investicím do streamingu a podobně, tak zisky nejsou tak dobré. A my víme, že zisky jsou extrémně důležité pro růst cenu akcie. Disney je extrémně zajímavý příběh, který může být v podstatě taková nová. Meta, kdy meta taky hodně klesala, pak krásně vyrostla. Nicméně samozřejmě příběh a jeho konec je s otázníkem. Ale nějaké první náznaky otočky už zde vidíme. Osobně nyní akcie držím, nepřikupuju, ale přikupoval bych, kdyby Disney klesl na cenu 81 až 83 dolarů na cenu akce. Říkal jsem, fundamenty nejsou dobré, vnitřní cena podle modelu mi přišla kolem 50 dolarů, což je tedy velmi nízko. Nicméně i tak pro rok 2024 a další roky je to za mě velmi zajímavý příběh, který se může vyplatit sledovat. Pokud byste chtěli mít přístup k tabulce, kde vypočítám vnitřní hodnotu, za kolik danou akci nakoupit, abyste nepřeplatili a naopak vydělali všechny vzdělávací videa, celé mé portfolio a všechny mé nákupy, které do něj udělám, budu se na vás těšit na mém Patreonu, link máte v popisku videa, budu se tam na vás těšit a kdybyste chtěli vědět takové nějaké moje velké varování pro tenhle investiční rok, tak opravdu doporučuji Kouknout na tohle video pro všechny investory. Mějte se.